Čau, já jsem se nečekal 11 z GameKeepers.cz a celkem neočekávání možná na tomhle kanále, tak si zahrajeme dneska CSGO, konkrétně novej režim Danger Zone. A předem celkově chci říct a upozornit, že možná se budete divit, co to mám do háje na sobě. No, hráli jsme to při streamu, nahrávali jsme to při tom, co jsem to streamoval, tak nějak mě k tomu někdo nedonutil, ale jak bych to řekl, no prostě přiměl, řekněme. A tak jsem řekl, OK, tak aby to navodilo asi víc atmosféru, aby to víc sedělo, tak proč ne, měl jsem to po ruce, tak to víc neřešte, OK. Dobře, takže si už užijte ale dnešní velikost CSGO a samozřejmě nehleďte vůbec na skill, že to vůbec nedávám, hrál jsem to po strašně dlouhý době a nikdy jsem to nedovládal, takže úplně jenom se prostě nad tím zasměňte nad tím aimem a vůbec neřešte to, že to tam úplně stříhám úplně někam, to zní úplně na druhou stranu, prostě OK, chápeme se, není to žádný tryhardění CSGO, takže asi tak. Máš nějaký nůž? Hele, mám nůž, ale sice jsem ho dal prodávat, ale on se určitě neprodal ještě ani náhodou. Já teď nevím, jestli ho uvidíme v tom inventáři ve hře, který netuším, jak se tam dostanu. O, Gamma Case. Mám tady x nějakých věcí. Okej. Ani nevím, proč jsem to dostal. Asi, že mám jakože koupený CSko, tak aby mi to vykompenzovali, hádám. Což ty kejsky nejsou zrovna úplně. A nebo jak je nový, tak si to řekl, že to načte všechny itemy. Yes. Loyalty badge, mám odznak. Že jsem loajální, to nevím, jestli jsem loajální, když jsem to zapnul po, nevím, roce možná. Takže, myslím si, že když jsem ho dal prodávat ten nůž, takže se nenačte ve hře, takže mám, ale když tak potom si ukážem, protože já jsem ho dal jakože prodávat, nevím, jestli se to někdy prodá, ale tak jsem to jen tak ze srandy dal prodat, protože jsem si říkal stejně CSkou hru, že hrát nebudem a o pár dnů později zapínáme CSko, což bych teda nečekal. Tak možná si ho nakonec nechám, ještě uvidím. Vidíš něco? Ku podivu jo, ale sám se divím jakože. Sám se velice divím, ale nějak to záhadně, nějak záhadně vidím. Chvíli opening, ne, chvíli opening radši ne, to zase dopadu. Dobře, takže, hele, netuším teďkon, kde to je. Tournaments? Pustý. O to mě asi hala tam nezajímá. Já dám play. Tak. Danger Zone, OK. Official matchmaking. Practice with bots, practice... To je i s botama, jo. Lol. Jako, počkej, jakože s botama je i Danger... Ne, není Danger Zone, OK, jsem si říkal. Dobrý, tak jo, Danger Zone. Official matchmaking, a je. Počkej, friends and nearby... Počkej, jestli to můžu nastavit. Friends need join, friends can join, jo, můžou, jasně, tady taky můžou, GKCZ players nearby, near you, jakože tady z někdy pod stolem je schovaný nějaký další hráč, asi hádám, tu kašlu, ale change permissions, jasně, ok, tak uvidíme, takže, nevím, něco to tam, já ani nevím, jak to, že mám tolik skinů vlastně, nějak záhadně, ehem, ale mám tam nahraných málo hodin, to vím minimálně jistě, ok. Jsem u tebe asi, asi nějak jo, ale ještě si tam můžete někdo přidat nějak, asi hádám. Žele, joint, super, stopping, ok. Semerk je tam s námi, jo, ono se tam můžete přidat, počkej, cannot be matchmaking because you have too many players on your team. Ok. Sorry kámo. Budem hrát s Evelem a Semerkem. Třeba se budete moc nějak napojit na tu hru jakože i proti hráči, ale to si nejsem teda jistý. Předem říkám lidi, nezapl jsem CS už strašně dlouho a absolutně to neumím hrát, jo. Takže s tím počítejte. Tak k tomu přistupujte. Nijak jinak. A tenhle režim jsem už vůbec nikdy nehrál. Takže tak k tomu přistupujte. Co? Ok, waiting for players. Tyvo, co to mám za citlivost? No, doufám. Já nemám zase tak moc velkou podložku, takže netuším, jak se s tím takhle bude hrát, no. Uvidíme. Bych si dal vyšší citlivost? Já to mám ještě nižší takhle, ok, tak nic. Jo, vidíte, já to mám vlastně přepnutý na jiný profil a potom na premiér. No to nevadí, uvidíme. Yes. Enemy. Ok, díky. To jsem netušil. Ty vole, vůbec...
Warm up, jo. Tak to jsem se rozehřál teda, to jsem se úplně zahřál. Tohle bude hodně špatný. Select deploy, co? Dokonce až takhle, že si vybereme místo, kam se můžeme vy to, jo. Turist. Jsme turista, protože jsme tam nový, ne, já nevím, tady třeba gas station, to zní dobře. Vyskakujeme z helikoptéry, evidentně. Zatím to je velice podobné jako všechny ty hry na styl Battle Royale, respektive jako Fortnite a jako PUBG. Z tohohle, z toho momentálního pohledu. Ale jak to tam bude dál, to se teprve zjistí. O, padáme padákem. Skočíme na střechu? Ne, skočíme tady takhle, tady určitě budou nějaký zbraně schovaný někde. Tady je rovno oknem dovnitř. Easy. Ne jo, tak nic, počkej. A, hele zbraň, easy. Druhá zbraň do ruky, ne? Ne? Tyhle to dopadne velice špatně, protože ty bíle mi to taky moc nesnadňujou. To bude v pohodě. Hele, další pistol. Počkej tam na mě. OK, jako můžu, ale nevím, kde seš, počkej. Já jsem taky tady, OK, počkám tady. Tak nějak, asi bude dobrý být u sebe, tak nějak. Hele, prachy. A tady je něco, počkej. Yes, můžem opravovat. Nevím, potrupy, potrubí můžem. Co? Netuším. OK, já vím, že tady máme nějaký ten tablet a můžeme si koupit něco. 500, OK, to si koupím. Jasně, nějak se nám to sem možná dostane s trochou štěstí. Zjistíme, uvidíme. Protože bych celkem rád měl aspoň nějakou nějaký armor nebo něco. Tak co, počkat, kam se nám to sem dostane? OK, teď já, nepočkej, jakože nám to spadlo sem někam nebo ne? Ojoj, počkej, tady máme drona, to je on, ne? Až to bude velice špatné. Tyvole, já tam vůbec nevidím. Ty brýle nebyly úplně dobrý nápad. Hádám, že to je můj dron. To je špatný tohle. Ale dron. Díky. Dobrý. Doufám, že to ne, že jsem to někomu neukrad. Nebo cože, zjistíme. Ale zásobníček. Já mám nějakou zbraň. A armor nemám, což netuším proč, ale OK. Bych se musel znova to. Delivered. Jo, takhle. Ono nám to jakože přišlo, počkej. Incoming delivery. Jo, jasně, my jsme si to jako to a teďkon teprve jsme si to potvrdili. Netuším, zjišťuju teprve. Toto je, kamo, to je křelopodí, doufám. Asi by bylo dobrý někam popojít, ne? Hele, dron. O, to je moje. Možná, počkej. Your delivered item, open your damage, aha, jasně. Takhle. O, máme armor. Tak to je pozitivní. Počkej, co to je? Medishot, OK, můžeme asi oživovat spoluhráče, předpokládám. Půjdeme někam random. Já fakt ne, počkej. Taky zjišťování. Tak počkej, hele, jakože podíváme se nám, jsme tady, OK, chápu, jasně. Tam se zmenšuje ta zóna, OK. A asi bylo dobrý jakože něco dělat a nebejt jenom tady na jednom místě, tak nějak hádám. Takže nevím, půjdeme někam na procházku, bych to tak viděl, ne? Hele, tady je dron. To je něčí dron, hele. What the fuck? OK. To byl asi tamhle ten výbuch. Hádám, že někde nahoře, nebo mi tak přišlo. Cože? Jsem jak zemřel, počkej, jakže? Nemůžeme ho oživit ještě nějak? Asi ne, co? Netuším, jak se mu to stalo. Někdo odpalil safe? Co? Kámo, to bude špatná hra tohle. Jo, safe, jo, aha, safe, jo. Počkej, a to tě sejmulo? Lol. Co to je za mapu? A náhodou to nevypadá úplně špatně. Je to prostě na CSGO je to totální nezvyk, jo, ale... Tady lítají všude samý drony. Možná bych si mohl pořídit lepší zbraň, ne? Hele, access to buy menu. Jo, my si to odemkneme. Evidentně. Jo, my vidíme tady polohu. Vole. To jako takhle odpálí někdo. Ojej, tak jsem právě zjistil, že neumím střílet. A došla mi munice. A Evil zemřel. Hele. Open crate? Kde to je? Tamhle. To je daleko. Dík. Ajajaj. Ajajaj. Tak, první hra se úplně nezdařila. Ale to nevadí. Tady někde byly ty pistole, jestli tady ještě jsou. Já se skládám do zlej, nemůžu se zamknout do vězení, to bylo ideální podle mě. Si tak nějak myslím. Hele, pistol, lidi. Easy. Jo, ono ty munice jsou, aha, tak nic no, to jsem se moc nepomohl teda jako. To jsem, ojojoj. Dobrý. Pěstí to jistěji, můžu ho sejmout pěstma. Budem pěstní souboj tady.
Tak počkej, já si zkusím se něco jakože poslat a uvidíme, co se stane. Něco se děje teď. Jasně, ok. To jsem zkusil já a Dead, aha. To já se schovám aspoň na vahodu do toho baráku, hele počkej, nemůžu na... Ale počkej. Lol, tak mám armor tady, počkej, proč si... Ale jo, já jsem se ho doplnil, vlastně mám doplnit sklazený, tuším. Doplnit supply crate, ok, jdu tam. Když se tam dostanu, tak... Tady dron. O, oh, drone, pojď sem. Kamo, to se trošku bugovalo, ne? Ale dobře, no. Jo, ono, máme stejné zbraně. Ty vole, já jsem si měl poslat možná ammo. No to je jedno. Tak, ammo tady, jasně, chápu. OK, čus. Tak jestli to mě nikdo nesejme určitě. Hej, já tady nalákám někoho na zbraně a pak ho sejmu. Sice nevím čím. Hádám, že pěstma. Takhle prostě ho úplně roztrtíme a budeme úplně na ničem. To bylo až moc nebezpečně blízko. Hádám. Pojde. OK, hele, už to asi je tady, co? Oto. Haló, munice, rychle. Někdo tam totiž běží. Nějaká svině, nechceme to tady pohodit. Ten můj dron odletěl. To je pěkně nefér. Počkej, já se podívám. Tady semka. Cool. Jej. Počkej, co? My jsme se dostali nějak daleko, ne? Počkej, proč? Hele, tadyhle máme nějakou... Tam padá nějaký drop, tam půjdeme určitě. To vyjde. Tam skočím. Se dostaneme určitě. Uhu! Ne! Dělej! To stíhnem! Pěsma, yes! Sice nem a mám munici, dobrý. AK-47 Redline, easy. Ten skin mám taky. Tak, teď... Budeme tady mít trošičku problémy. Tak nějak hádám. Já jsem tady dělal úplný blbosti, ale nikdo dva hráči. What the fuck? Use salt shot. Oh, já jsem už chtěl střílet, no to nevadí. Dobrý, v pohodě, jsem třetí, nechápu jak, ale... Hádám, že to znamená, že tam hráli hodně špatný lidi, buď, anebo... Nevím, ale... Ale motivuje mě to hra dál. Třeba, možná, ne. Víc bych to nekomentoval, tu hru, ale... Ale můžeme hrát znova. Kdyby jsme dali Prime Disabled totiž, jasně, my můžeme. Lobby member is not in, enabled in Prime, Prime required all lobby members to be enrolled, jasně. To je, když aktivujeme ten Prime, tak to znamená, že tam budou hráči jenom, kteří mají koupený ten Prime. To znamená, ne lidi, kteří to hrajou free, ale kteří mají buď koupený původní CSGO, anebo si dokoupili ten Prime teď do toho free to play CSGO, jasně. Už nám to našlo hru. No to jsem teda zvědavý. Waiting for players, tak se seznámíme s mapou. Mezi tím. Tam je Semerk, tam je Evil. Já se jdu seznámit s ostatníma hráčema. Tamhle je nějaká svině. Já už myslím, že mi to hodilo kill, tyvo. Jsem se hodil úplně random. Náboj do křoví jsem zahodil a úplně. Ale rozestavený most, nebo zbořený. Spíš zbořený. Nebo, nevím. No, vypadá to tak nějak všelijak. Dá se vylézt nahoru na tu věž? Hele, co tady máme? Kámo, my si můžeme prohodit tablet, k čemu to je dobrý, tyvo. Úplně jest. Já jsem si vzal náboje. Tyvo, proč já si předtím nevzal náboje po mých spoluhráčích minulou hru? To jsem mohl možná. Jo, můžeme vylézt nahoru hezky. Ha. Krása, nádhera. Ne, jak si nahoru. Tak jsem se tam nedostal. No a teď to dopadne velice špatně. OK. Ta benzinka nebyla úplně špatná. Tady vidíme už hráč, ale tadyhle je náš spoluhráč, OK. Já nemůžu na stejné místo, tak to je pěkně trapu. Jo, za jak ty věži, tak já jdu sem. Tady si to jako helikoptéra strašně, ale stejně nevidíme reálně, že bychom nějak skákali z té helikoptéry. Prepare to deploy, OK. Ajajaj. Come on, my, co to je? My nemůžeme letět. To co bylo, já jsem jakože chtěl letět sem a ono mi to nedovolilo stejně. Oh yes, mám dvě pistolky. Easy. Ale moc nábojů zrovna nemám teda jako. Mám tak nějak pomálo. Tak, kdybych spadl dolů, to by nebylo moc dobrý. Vlezu nahoru, se tak trošku porozhlídnem po okolí. Čus. Čus zase, jak to jde. Můžeme skočit na světlo třeba. Ale můžeme ještě nahoru. O, oh, teď jsme pánem celého světa. Tam vysílač, tam se s námi nemůžeme dostat. Hele dron. Můžeme se střelit? To je chytrý, podle mě. Jak na sebe neupoutá pozornost?
Dobře, já radši nebudu dělat blbosti. Cože? Nějaký raketový nálety tady na nás, to není úplně dobrý. Jsme schovaný, ne, teďkon. Jo, my vidíme, jasně, my vidíme, ve kterých těch, žlutých územích jsou naše nepřátelé, chápu. Možná by nebylo špatný si něco koupit třeba. Jakože třeba aspoň vestu. Hele, už slyším drona, doufám, že je tak chytrý a přiletí sem takhle pěkně. A nebude nad tou věží jenom. Zjistíme. Tady nikdo není. Tady kempíme nahoře, prostě úplně se flákáme zase. Tyba, yes. Pojď mi... Tyba, co... Co to je? To má být next gen... What the fuck? What the fuck? Vítejte u nového CSGO. Tohle jsme si vždycky přáli. Vole. To máme halítat po těch bednách takhle? Super. Teď nevím, která z těch, to je moje. Your delivered item, doufám, že to je ono. Asi jo. Tak jo. Fuh, dobrý, já už jsem se lekl, že se tam nedostaneme. Ale je to v pohodě. Hele, tamhle jsou nějaký. Si na ně počkáme. Půjdeme do boje, jestli jim umřel už někdo vůbec? Pocit, že ne. Možná půjdu dolů radši, tady je to takový moc, to jsme moc na očích. Nebo ne? Nebo jo? Tak jo. Ale tady, počkej, tady někomu spadla helma, ne? Už tady někdo máte helmu. Co tady je? Firebomb. Cool. Co kdyby si koupil nějakou lepší zbraň? Asi ne. Hele, dron. Kamo, co to bylo zase? OK. Hele, prachy. Hele. Ty vole. Můžeme doplnit na náboje. Yes. Jo, možná bych vám mohl nechat taky, ty vole. Počneme ty si náboje. OK. Já si tam prostě jenom beru, ty. A co to je? Pff, ano, vystřelit do toho je chytrý. Hustý. Tak co, máme tady někoho? Ne. Proč se zbývá 7 lidí? Říkám, abych se mohl podělat na mapu, kde, kdo je. Tady u nás ne... Ten žlutý znamená i, že tady je nepřítel. V tomto, že jsme tady my prostě. Že tam vůbec někdo je. To je to celkem podstatná informace totiž. Hostage entrant. Jo, to je asi obecně, protože teď jsem přešel do toho druhého, tak je obecně, hele, to není jenom my. Takže tím pádem nezjistíme, že v tom našem území nebo v tom okolí je někdo taky. To je prostě obecně myšlen. To je vteřin asi bomba. Oh shit. Zvrčí někam pryč. Netuším kde, ale. Něco le... Oh shit. Je to se takhle nálety, to je v pohodě. To něco padá. OK, tak já doračím dovnitř. Už mám 6, jo. Ty vole, my se tady pořád zkovávám jako ne. A jo, už se zmenšuje nějak ta území taky. Ono se zmenšuje tak nějak nepravidelně obecně. Nikde nikdo. Zatím je to takový, nevím, takový málo akční mi to přijde, jakože jsem, že nikdo nikam nechodí nějak, všichni jenom čekají. Nebo jestli to je druhá hra, jenom že máme takový prostě divný štěstí, jako mohli bychom ty, my taky někam chodit víc. Já zkusím, dobře, já zkusím ještě tady prozkoumat. Myslím, že tady jsme byli. Že tady nejsou prostě nějaký víc, já nevím, itemy na sbírání třeba, že byste si mohli potom zatím něco víc nalutit. Abyste jako měli co dělat mezi tím, co třeba tam nejsou ještě ostatní hráči. Takže občas tam něco je, ale v podstatě jsou to jenom zbraně a munice a ne nějaký prostě super, ale že byste třeba chodili rychle, nebo já nevím, prostě něco takového. Což jako si myslím, že tomu celkem chybí. Hele, prachy. Takže můžeme pobrat prachy, no. Takže teoreticky se teďka můžeme odemknout SMGčko. Já si ještě budu šetřit. Možná. No dobrý, tak jako můžeme. Projistilo by to auto, to bylo zajímavé, hele prachy. Jenom 50, typa, já jsem dostal 50 dolarů, tak to jsem fakt jako rád. Jako v reálu bych se tomu nebránil, ale tady nám to trošku k ničemu, no. Jsem se 50, jako za co teď, no, přesně jsme dostali, jsem se 50. Co jen tak, věrnostní bonus. Sleva. Hele, hezký rakety. Oj, jasno. Hele, někoho bychom mohli sem odrovna, ne? Ojej, tam to pěkně zasáhlo. Tak se proběhneme. Kde je kdo? Nezjistíme, oni jsou větší, mám pocit, že oni jsou přesně úplně jinde než jsme my. Můžeme se střelit drona? Hele, tohle by bylo dobrý vzít. To bylo už jde pro to asi, hádám. Co to? OK. Tak už se tam do nás někdo pustil, nevěřím. Jsme vůbec nedávali pozor, ty vole, to je profi gaming. Nevím, ale ten, že mě přijde takový zvláštní, protože je pravda, že jsme tam nedělali vůbec nic teďkon, ale... Ale zase třetí, what the fuck. Počkej, jak třetí? Když toto, když tam bylo ještě 6 hráčů. Nebo to je myšleno třetí místo celý ten tým. Tak schválně, zkusíme ještě.
Tak se hledá v těch brýlích, ale naprosto úžasně si myslím. Nám to zvyšuje skill. To je instant skill prostě. Pěkný barák. Jít sám. Není to pěkný barák. Musíme zkusit, jestli ty pěstě vůbec fungují nějak. Zkusíme zbombit značku. Ideální. Ideální, co dělá. No, to nejde. Cool. Tak jsem si chtěl... Já jsem chtěl zbombit. To mě zajímá, co se říká týpek, když přijdete. Když přijde někam. A najednou tam... What the f... OK. Kam půjdeme? Někam... Lighthouse. Ne, to je ale mohli bychom teoreticky. To je daleko, ale je to cool. Třeba tam bude nějaká dobrá to. Nějaký dobrý loot. Mě to zajímá. Zkusíme Lighthouse. Uvidíme. OK. Yes. Padáme. My prostě, jakože letíme dopředu, ale můžeme spadnout jenom tady. Hele. Yes. Nůž. Proč nemám to? Jo, protože nemám ten svůj, protože jsem vlastně. Ne, já nemám ten svůj skin, protože jsem ho dal jakože prodávat, ale vlastně stejně asi v životě neprodal, ale to nevadí, pak se vezmu zpátky, abychom s nimi tady mohli hrát, jestli vůbec někdy to ještě bude hrát. Hele, granát. Yes. Hele, co je tady prachy? Hele, další. Prachy. A nějaká kejska. Ty vole, co to dají? Mám brokovnici, jo. Tak to počkej. Není tady ještě na útesech něco? Mně to nestačí. To je pořád málo věcí. Tak třeba s tou brokovnicí aspoň někoho trefíme, kdybychom mohli, ne? Ty vole, jakože místo nože si... No tak to fakt, ne, jo, to je jako milý zbraň prostě, a já jsem čekal, že tam budeme něco opravovat, jako. Ale tady jsou takový, to je taky podzemí, hrádoby podzemí. Tak to je cool, a můžeme nahoru takhle, ok. Co rozlížem aspoň, počkej, mě zajímá tady nahoře. Můžeme si chillovat tadyhle na židli. Super. Co to tam je, nějaký doly, nebo to vidím správně, nebo nějaký... Tunel, počkej, já bych se možná mohl něco koupit, jako teoreticky. Já se nebyl úplně od věci. OK. A je, rakety, to vám neletí sem. Ne, to je blízko, my jsme blízko, moc to se nedoletí určitě. Logika. Co si koupíme? Máme dost nábojů? Proč nám tady neukazuje takhle náboje? No, moc úplně ne. Tak já si koupím armor. A náboje. OK. Fakt, že mi to přiletí oboje, jakože. Vypadá to, že jo. Ale už to tady letí. Naše drony. Co? Co? Doufám, že to, kámo, doufám, že to je to moje. Au. Asi jo, hádám. You cannot equip. Jo, když my jsme si už brali armor. No hele, jestli nemáte někdo armor, tak se ho můžete vzít, protože já jsem trošičku zapomněl na to, že no to nevadí. Tohle hádám. What the? Ty máš samý armor. Hele, to je, co jsou ty munice, co jsem si chtěl vzít. OK. Doufám, že mám nějaký z toho munice vůbec. Hele, munice. Jo, máme max, dobrý. No, ehem. Velice zajímavé. Tady všude lítají drony. No, jako tadyhle ty... Oh, ty vole. Hele, hoši, ona už trošku zahná, jde malinko, jako. Což není úplně ideální. Hele, má náboje. A máme sekundární praně. Tak to je pozitivní. Posouvá se zase zona? Ne, ona se stopla, tak je to dobrý. Aspoň nás to zase vyhnalo, já se jdu podívat sem, ale... Zajímá. Jestli tady je něco zajímavého. Shoes. Hostage? Netuším proč, ale jako... Co? Já ho jako nesu. Ty vole, kam ho mám donést, vole? Oši. Ty vole, to jako nese taky hostage? Ojojoj. Kamo, oni asi hádám, že na nás všichni šli díky tomu. Takže jsme právě zjistili, že ryb. Tak tolik CS, tolik k CSGO, pátý místo. OK, já si zkusím sundat brýle, jestli to bude lepší. Třeba to bude lepší teď. A nebo taky ne. Ale to vypadá úplně jinak, to bude stejně. To určitě bylo těma, ale dobrý, ale mám to na co svádět. Což je pozitivní. Ale nejsme poslední, ale musíme to brát pozitivně. Myslím, že to bylo těma brýlema samozřejmě určitě, že jinak by to dopadlo úplně, jinak bychom byli první, že jo. Schválně, dáme ještě jednu tu letstu a pak zkusíme jednu solo, což bude úplně totálně ryb. Ale zkusíme to. A zjistíme, jestli se něco povede, nebo naopak vůbec. Yes, hele, můžeme se odpálit. Proletěl jsem se. Ty jsi na mě vystřelil. To, co jsi na mě dovolil. Toto tady proletím. Projdu. Opatrně a nenápadně. Tak počkej. Ryb. Právě jsem zjistil, že neumím střílet. No já jsem to nezjistil, já jsem to věděl už předtím.
pokus číslo 2. Teda zjištění číslo 2. Já jsem to nehrál strašně dlouho. Hele, měl se odbouknout. To asi nebude dobrý dělat v ostří hře potom, co? Nějaký barel to chce ještě. Ne, tady barel určitě nebude. Tak co fall damage do vody? Ne, na kámen. Docela to bere. Zkusíme narazit, ne? Tyhle ten farmov je celkem dlouhý. Jak tě zastřelil, jako tak zrovna na tebe spadl ten barel, fakt. Hele, hele, co to tady máme? Aha, to jsou zbytky barelů, tak nic. Mám to někdo vyfoukl ten barel. Jestli jsem to zrovna nebyl já teda. Kam půjdem zase, že by se, ale tak to není špatný nápad možná. Uvidíme. Tak se nám to načte, doufám, teda aspoň. Ah, tentokrát se nám musí povést úplně zdařilá hra. Hele, je mi úplně čtvrtý ten padák, že prostě nás to vrátí zpátky. Hej, co to je? Kam já prostě chci letět dopředu, ono je zase nevrátí. To je úplně zbytečný, a to můžeme ovládat. To být velice zvláštní. Ale ok, teda no. Počkej, schválně jsou spavnování těch truhel a tak dále stejný jako to? Jako minule? Hádám, že jo. Hele, super, můžu si vzít munici, ale nemám čím střílet, takže to je fakt super. Víme, kde je munice, máme, hej, my máme jenom prachy, hele. Jsem fakt rád, že máme prachy a munici, ale nemáme čím střílet, ale to je to. Ono bude něco nahoře možná. Hele, to je něco. Super, ty vole. Mám výbušniny. To jsem si vždycky přál. Budu na ně házet bomby. Co to? Kam? Hele, doufám, že to nebylo nič. Reforms classes required tools. Ty vole. Já na to nemůžu rozbít to, já to nemůžu rozbít pěstma. Tak to je pěkně trapný. Takhle to nefunguje tady. Lol, kubla. OK, je tam něco? Nope. Nic tam není. Teď už to jde minimálně. Lol. Výbuch. Není tady něco aspoň? Někde schovanýho? Nějaká super ultra zbraň? Co to padák? Já myslím, že ho asi nepotřebuje, nebo já. Co tady je? To je padák? Hádám, že jo. O to cool. Počkej, cože, your equipping? Aha. Jo, takhle, když jsme nahoře, tak můžeme dát mezerník a tím dáme padák. Jasně. Počkej, nebyl tady žebřík ještě nahoru, nebo teď si měl zase pletu. Jsem nějaký, ne, to jsem se spletl teďka asi. Ok, asi bude to nejlepší si teda poslat. Aha, pistol, to stačí, ne. Lighthouse, to jako kdyby to někdo nevěděl, co to je, ok, taky popis tady. Oši. To nás přeletilo, hádám, doufám. Asi jo. Ale už to letí. Už to letí tady, yes. Pistol. Moje pistol, yes. Vůbec jsem se neudal životy. Konečně, teď si bych se mohl vzít ještě někde tu munici, co tady byla. Tyba, já se nechci úplně, ok, ne, beru to zpátky, nechci si brát žádnou munici. Už se mi to zas tak nelíbí, ten napad. Vole, já se tam nedostanu. Ok, pohodě. Ok, pohodě. Mám 9 nábojů, to je v pohodě. Tak tam si tu munici nevezmu už, ale to nevadí. Tady už není tam ten, jo. Já jsem ho mohl vysvobodit, to je škoda. Já si zkusím vzít, hele. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem si chtěl, no tak to už je jedno. Já jsem si chtěl vzít armor. Teda armor ne, já jsem si chtěl vzít munici právě, že. No tak co, no. Tak co, koho tady máme? Hádám, že tady někdo bude někde. No kdyby chtěl někdo to. Armor, tak tady zase bude nějaký armor navíc. Hádám, že to je ten armor. To mi asi nepomůže teďka. Nevadí. Tak si to můžete klidně pobrat někdo. To máme do zásoby, až nás někdo zraní. Hele, barel. Můžem se odpálit. Co to bylo? To udělal někdo se vás. Hádám asi. Taky jak na sebe neupoutat pozornost. Vole. To prd. Ok, asi je špatně. Je tady takhle ten trezor, aha. Hádám, že to bylo špatně. Rape. Danger zone case. Nevím, jestli to je úplně výhoda. Zkusí, já chci totiž dát jenom teď ten. Jako solo. Kde chcípnu ještě rychleji. Takže to bude tak vteřinka. Tak se ukáž, to radši ne. No, ehem. Pojde. Hele, jdem hledat barely zase. Bylo nejlepší. Hele, tady nějaká svině. Easy. Hele, můžeme si prohazovat tablety do nekonečna teďkon. A odpadne se. Yes. Ok. Ideální. Čus. Kamo, ono mu to ten headshot nic ne... Divný. Hele, tam je další.
Třeba to solo bude zábavnější. A mám pocit, že v solu je 16 lidí a v těch týmech 18, ale teď se nejsem úplně jistý. Tady máme zase nějaký ten hlásit propagandy, ale tam padá někdo padákem, ten musí mout. Ale tady je někdo. Tak nic. Projběž, přepadnu nějakou preskovánku z tohohle kuklu a udělej stream bez záznamu. To bude sub only záznam, tyjo, potom. Si policajti budou muset koupit suba, aby se na to mohli podívat. Easy. Yes, bouklo to. Jdem do lighthouse zase. Tam se mi to nějak osvědčilo, možná. Nebo taky ne. Tak, teď to dopadne. Nahoru! Yes, ne! Kamo! Dobrý, aspoň jsem. Padák. Yes. Tak teď už to, co potřebujeme úplně jako první. Jo, tohle je takový tutoriál, co dělat jako první. Vzít si padák. Hlavně prachy, že jo, to je nejdůležitější. Udělám se tady nahoru, jestli tady... Ty vole, jestli tady něco není nahoru. Ale další prachy. Další padák. Už máme jeden, nemůže mít dva padáky, to je tíf. Ok, že bych si něco sem poslal, třeba aspoň... Ty vole, jsem se lekl, že spadnu úplně dobrý. Ok, já se jdu podívat sem, dokavať toto. Ale, to se hodí. Super, ne... Proceed to safety. The first wave of missiles are incoming. Ojeje. Avoid or destroy automatic center. Ty vole. Já jsem chtěl na pláž, počkej. Ne, jestli se tam dostanu teď, no. Kde to bylo? Jo, tady. Já to zapomněl nějak, protože tady toho vždycky je hodně. No jasně. Máme kladivo. Můžu i to kladivo házet po někom? To je docela dobrý. Co? 600, OK. Amunice! Doufám, že nás něco odstřelí teďko. Určitě ne, to lítá od tam, z týhledě, myslím, že nebo něco takový. No, mi to tak aspoň přišlo. Yes. Ojejej. You already have an active. Aha. Počkej, high value. Mission. Aha. OK, tak nic. Já půjdu. Na smrt. Počkej, já si jdu vzít ještě tohle. Vole. To je tam ta. Chápu. Ono to... Ty vole. Doufám, že tam bude stát za to aspoň ten loot, ty vole slí bedny. Dopr! Ne vole. Jsme se nedomluvili. Oh shit. Oh je, je. Už si dal strčel. To je dobrý nápad. A jsem ryb, možná. Au. Ne, tam je. Ty vole, počkej, ono se to tady zastavil. Kamo, jsme laky, jak se mi. OK, já jsem v pohodě. Ty vole, já jsem to přežil. Dobrý, to bylo vypočítaný. Ale už to ustupuje, to ustupuje nebo co? Ono se to postavá pomalinku, tak to nebo. Nebo se to buguje. Holo, sejme to. Granát, super, to jsem přesně potřeboval. Vole. Dobrý den, jak to jde, hoši? Oši. Ojojoj. Vodka je zase, asi zdaleka. OK, ze strany tady. Tamhle, vole. Kamo, to nemám moc šanci trefit s tímhle, takže. Jak bych vám to vysvětlil? Jakože, tady počkám. Slyšel jsem lahev. Kápu proč. Jdu sem, tady se mi to líbilo nejvíc. Co to neposunulo od té doby? Obsistil. To není úplně špatný nápad, jakože. Drone upgrade dokonce, až tak jo. Jo, tady, medishot. Jestli se tam to, a já si zrovna objednám i armor. Sice netuším, jestli se mi to povede získat, ale to nevadí. To je v pohodě. Nahoru se asi nedostanu teďka, přes tu zónu. Slyším ty drony. Teď otázku zůstavím, jestli se tam dostanem. Doufám. Yes. Cože? Oj, vole. Ochu. Co, vole? Tak nic. A vzali jsme si aspoň lepší zbraň. Co, jsem, ale tady, teď už to není týmový, myslím, teď je to celkem. No, hele, ten režim není úplně špatný. Připadá mi, že to solo je takový zajímavější, aspoň momentálně. Ale možná, kdybychom se u toho třeba bavili taky, jako nějak přes to, tak ty moje rozsekal. Tak by to možná bylo zajímavější, ale jako, není to úplně špatný ten režim, je to, hraje se to dost jinak než třeba Fortnite nebo PUBG, ku podivu. A není to jenom jako, že
prostě skopírovaný Battle Royale, je to jakoby ve spoustě věcech jiný. Ale já jsem nechtěl dát Play Again, no to nevadí. Ale jako... Nevím jak moc to třeba budeme jakože hrát. Fuu, tady máme takovou postavu, nemůžeme si nějak měnit tu postavu, počkej, já to chci teďkon to... Cancel, ne, jsem říkal cancel, vole. Teď už to nemůžeme asi zrušit, hádám, co? No tak hrajeme ještě jeden, no. No, tak si zahrajeme ještě jeden na závěr, teda dobře. Co se mám dělat, co mám ho dělat, no. Tak to bylo na rozhrání. Celý všechno a teď jsme se už tam to, a já se zkusím spavnout teďkon jinam. Aby byl trošku zase, aby byla trošku změna. Propaganda. Kdyby byl Just Cause, tak bych to shodil. Ale nejsem Just Cause, takže se odpálím. Okej. Okay. Ty krásu, tady jsou dva barely, počkej, tak to ne. Tyve, ideální by bylo sejmout dva barely zároveň, ale to se nám nepovede. No tak postupně. Aspoň něco. No to se tam už nedostaneme, ale. O, někdo mě chtěl trefit, jako. To je jako fakt někdo chtěl trefit, jo. Musím si prohodit tablet. Proč se tam vůbec udělali? Ne, to jsem zaměnil využít. Kam on vždycky letí, tyba. Se musí. To je nutnost. Jsem myslel, že se nám to tam nedačná. To je čus. Někdo tam zkouší střílet. Někdo tam zkouší spadnout. Ale kamera. Ale to bylo úplně, to nebylo, že bych se zasekla kvůli tomu sejmu, ne. To bylo úplně našlo. To bylo na se... Počkej, já jsem ještě někoho sejmu, nebo on mě sejmu, tak nic. Kam jdem? Industry. Jdem na jeřáb, počkej, ten zní dobře. Já spadnu tady někam na střechu. Ale jestli, že... Ty vole, zase mě to vrací. Kamu, tak to mě úplně štve, vy prostě strašně chcete někam spadnout, ale ono vás to stejně úplně schodí potom. Jestli vůbec nemůžete, hele, dobrý, tak ono to vědělo, kam mě to má poslat, asi hádám. Mě to chtělo poslat na tu zbraň. Super, tak to teď neotevřu. A. Granát. Sice asi nepoužijem, ale můžem to zkusit aspoň. Jo, tady jsou zatlučené dveře, tak to asi ne. Hele, prachy. $50. To vůbec nedělám kolem sebe, to vůbec neřeším, ty vole, úplně s zádama tady. K hlavnímu. Hele, počkej. Tady máme tadyhle ten. High value mission. Opět se tu eliminate. Jo, jasně. Mě to ani nijak neinformovalo předem, to se nemá. Tak počkej. Hele. Tak to bych mohl teďkon už. No super. To se znovu sekiru. Ty vole, co to? You're arming explosive on the safe. To se zda, jestli se to povede teda. Ok. Mohlo by to bouknout. Počkám tady. Vole. Toto být velice špatné. Ne, já jsem to fakt mega dlouho nehrál, ale vůbec tam nestřílím dobře teď. No to ne, teda to jsem nestřílil nikdy, ale teď je to ještě horší. No to nevadí. Ok, já bych to radši vypnul, nevím, jestli to ještě někdy hrát. Ehem. Dobře, ale pro dnešní let's play z hry CSGO to bude všechno. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud byste čirou náhodou chtěli vidět moje střílení v CSGO ještě jednou, což si nejsem úplně jistý, jestli je dobrý nápad, ale pokud náhodou jo, tak si hoďte like na tohleto video a samozřejmě hoďte si odběr na tenhle ten channel, abyste nepřišli o žádný další pokračování, kdyby třeba náhodou někdy bylo CSGO, nebo případně samozřejmě, abyste celkově věděli o dalších videích a dalších i hrách, co natáčím, protože je to samozřejmě mnohem, mnohem víc. CSGO je jenom teď výjimečně. A dál máte v popisku videa samozřejmě odběr na, což je odběr, no odběr, jako se tam může taky dát, ale v popisku videa máte odkaz na můj YouTube Real Life kanál, kam doporučuji hodit odběr, protože tam točím vlogy, takže doporučuji sledovat i můj YouTube Real Life kanál, případně tam máte odkaz na můj Instagram, který doporučuji sledovat, hodit si tam follow, nebo taky sledujte určitě Twitch, kde jsem právě živě streamoval nahrávání tohoto videa, takže můžeme si třeba spolu zahrát takhle nebo něco, právě třeba CSGO nebo cokoliv, takže doporučuji sledovat i Twitch. A dál máte v popisku videa samozřejmě odkaz na e-shop, kde si můžete zakoupit náš merch, třeba náramky a tak dále. Případně tam máte odkaz na Instant Gaming, kde si můžete zakoupit celkově různý hry CSGO, které už asi, no a respektive můžete tam možná zakoupit ten Premium nebo Prime Pass, nebo jak se to jmenuje, no prostě chápete, co myslím. Dobře, já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště, takže čau.